Dobrý den ze studia v Hradci Králové. V celé České republice chybí policii skoro 1400 policistů. Situaci by měly zlepšit pravidelné náborové akce. A na jedné z nich v Hradci Králové je kolega Přemysl Šrámek. Pěkný den, Přemku. Zájemci o práci u policie už mají za sebou psychologické testy. Teď skládají ty fyzické. Jak často policie takové nábory pořádá a s jakým úspěchem? Dobrý den. Takovéto náborové akce policisté v Královéhradeckém kraji pořádají 12krát do roka. Obvykle přijde 10 až 15 lidí, mužů i žen a podobné je to i dnes. Já tady vítám instruktora pana Malého. Dobrý den, pane Malý. Můžete nám popsat, jaké disciplíny na uchazeče o práci u policie čekají? Dobrý den. Uchazeči musí absolvovat 4 disciplíny. První disciplína je člunkový běh 4x10 metrů, další disciplínou jsou kliky, pak je čeká celomotorický test a poslední disciplínou je běh na 1 kilometr. Můžeme přiblížit pár čísel, jaké jsou limity pro jednotlivé disciplíny a je to stejné pro ženy, pro muže, pro různé věkové kategorie? Ano, dřív v tom byl rozdíl, dřív se rozlišovaly jak věkové kategorie, tak i pohlaví. To se ale změnilo, dneska už je to pro všechny stejné. Dřív bylo součástí těch testů dokonce plavání, to už dneska také není. A bohužel musím říct, že dnes je to spíš nábor než výběr. To znamená, že ty požadavky pro přijetí mají sestupnou tendenci. Takže dá se říct, že fyzická připravenost uchazečů se i snižuje za ta léta. Jak to vnímáte u mládeže? Asi bych neřekl uchazečů, ale řekl bych spíš obecně, že celková fyzická zdatnost a kondice naší populace klesá a tomu se i přizpůsobují ty požadavky, které klademe. Jaké jsou vaše zkušenosti procentuálně, když by se dalo říct, z těch lidí, kteří přijdou na tyto testy, kolik lidí dopadne tak, že pak může skutečně pracovat u policie? To je zajímavá otázka, ale myslím si, že více jak 1/3 neprojde. Někdy je to i polovina, ale odhaduju tak 1/3, že prostě neudělá. Já vám děkuji. To byl tedy pan Malý, který se teď bude dál věnovat uchazečům o práci u policie České republiky, protože testy tady v této hale pokračují. Přemku, děkujeme. Fyzické testy zabraly zájemcům o práci u policie asi 90 minut. Tentokrát se kvůli počasí konaly pouze v tělocvičně. Běžně se ale chodí i ven. Jak náročné jsou požadavky na tělesnou kondici pro uchazeče o místo u policie, si vyzkoušela také naše redaktorka. 8 hodina ráno. Do sportovní haly v Hradci Králové přicházejí první zájemci o práci u policie, aby předvedli, jakou mají fyzickou zdatnost. Jste tu proto, abyste ukázali maximum, co ve vás je. Nesnažte se ty disciplíny plnit na nějaký minimální počet bodů. Krátká rozcvička, pak ostrý start. Na každého čekají 4 disciplíny. Zda jde o muže nebo ženy, to tady nikoho nezajímá. Podmínky jsou pro všechny stejné. Do služby u policie by ráda nastoupila i Michaela Vavrušková. Přemýšlet o tom začala při studiích na zemědělské škole. Tam jsem studovala obor kynologie, tak to už mě zaujalo, že bych tohle chtěla dělat u policie. Jestli se myšlenka promění v realitu, to se Michaela dozví už brzy. Fyzické testy má za sebou. Co pro vás bylo nejnáročnější dnes? Asi ty kliky. Ty byly takový hodně náročný. Na ty jsem se i hodně připravovala doma. A jináč ten běh taky byl hodně náročný. Obtížnost testů si vyzkoušela i naše redaktorka Petra Slezáková. Jak se cítíš? Cítím se poměrně vyčerpaně, protože pro člověka, který není absolutně nějak fyzicky v kondici, tak je to hodně těžké. Lidé z této party uchazečů by policejní uniformu mohli poprvé obléknout počátkem května. Ve vysílání teď s námi Ondřej Moravčík, mluvčí krajské policie Královéhradeckého kraje. Dobrý den. Dobrý den. Mluvíme tu o nedostatku policistů. Kolik mužů a žen tedy aktuálně chybí na východě Čech?
V současnosti máme podstav 41 mužů s tím, že ta situace je nejhorší na Trutnovsku, kde nám chybí přibližně 15 policistů a i na Rychnovsku, popřípadě Jičínsku, tam máme nedostatek přibližně 5 až 6 policistů. A které policejní složky potřebujete doplnit nejvíc? Kde jsou jejich stavy nejnižší? Nejvíc nám chybí policisté na klasických obvodních odděleních, a to znamená pořádková policie, a zároveň i na služby dopravní policie evidujeme nedostatky a máme tam volná místa. K policii se můžou teď nově hlásit lidé bez maturity, zatím na méně kvalifikované posty. Jak velký je zájem lidí s výučními listy o práci u policie a kolik míst jim můžete aktuálně nabídnout? V současnosti, vzhledem k tomu, že ta novela zákona platí od 1.1.2018, tak jsme skutečně na začátku a teď teprve probíhají první přijímací řízení s uchazeči, kteří nemají maturitní vysvědčení, takže na nějaké závěry je poměrně brzy. Nicméně evidujeme už uchazeče bez maturitního vysvědčení, ale že by to byl nějaký dramatický nárůst, to v současnosti říci nemůžeme. Naše čísla nám říkají, že ty počty uchazečů jsou v podstatě téměř identické jako loňský rok touhle dobou. To znamená, že se zatím zásadně neprojevila ta možnost, že můžou chodit i osoby bez maturitního vysvědčení. A co se týče naplňování služebních míst, tak jedná se o ty méně kvalifikované služební místa s tím, že konkrétní nabídku vždy sdělíme tomu uchazeči, ale obecně to jsou místa, řekněme, někde na úrovni obvodních odděleních. A jak to bude s uchazeči bez maturity dál? Dostanou možnost dalšího kariérního růstu? Určitě budou mít. Počítá se s tím, že tito policisté si dodělají maturitní zkoušku a následně budou mít možnost kariérního růstu úplně stejnou jako jakýkoliv jiný policista, který tu maturitní zkoušku má. A počítá se s tím, že se budeme snažit motivovat ty policisty, kteří tu maturitní zkoušku nemají, aby si ji dodělali, a budeme se jim v tom snažit samozřejmě maximálně pomáhat a maximálně hledat takové vhodné řešení, aby toho dosáhli toho cíle. Tolik Ondřej Moravčík, mluvčí krajské policie Královéhradeckého kraje. Děkuji za váš čas. Na viděnou. Také děkuji. Nashledanou. Pokud se podíváme na stavy policistů v jednotlivých krajích, krajské ředitelství hlavního města Prahy hlásí největší podstav oproti plánu. Chybí mu 570 policistů. Ve Středočeském kraji schází celkem 319 policistů, v Karlovarském 114 a v kraji Plzeňském 105. Do Ústeckého kraje by policie potřebovala přijmout 85 nových policistů a například do Jihočeského 78. Nejméně lidí schází policií v krajích Pardubickém a Královéhradeckém. Naopak bez problémů jsou v krajích Moravskoslezském, Olomouckém a na Vysočině. Například na Zlínsku chce vedení policie slevit z dosavadních požadavků a stejně jako jinde i tady začnou přijímat nováčky bez maturity. Uchazečům tu zároveň nabídnou náborový příspěvek ve výši 75 tisíc korun. Zbraň budete mít připravenou v pouzdře, na písknutí. Střelnice Holešovské policejní školy. Tady se čerstvě přijatí nováčci mění v policisty. 28-letý Dominik Partika je přitom vystudovaný účetní, jenže po vysoké škole se rozhodl pro akčnější povolání, po kterém vždycky toužil. Pamatuju si, že jako dítě jsem si dělal třeba i průkazy, jakože policista. A štvalo mě, když třeba jsem viděl šikanu na škole a nemohl jsem s tím nic dělat. Dnes představuje spíš výjimku. Tato tělocvična je na první pohled plná nováčků. Je to ale optický klam umocněný zrcadly. Například Zlínský kraj má policistů nedostatek. Akutně potřebuje obsadit nejmíň 50 míst. U malých obvodních oddělení, které mají prostě 15-16 policistů, je samozřejmě tento podstav už problém a musíme přistupovat k organizačním a režimovým změnám, kdy například slučujeme služby dvou obvodních oddělení. Uchazeči už nemusí mít maturitu. My konkrétně ve Zlínském kraji bychom chtěli tyto policisty bez úplného středoškolského vzdělání využít v ochraně objektu a areálu a dále na pohotovostním a eskortním oddělení. Náročným fyzickým testům ani psychotestům se ale žádný adept nevyhne. Pokud ty kritéria bude schopen splnit i někdo, kdo nemá maturitu, tak je to v pořádku, ale rozhodně žádné normy se nebudou snižovat. A to platí i pro roční přípravku přijatých nováčků v Holešově.
Tohle je takzvaný kolotoč, kde vlastně policisté se sledují konkrétní situaci, otočením vlastně to, kde zrovna teďka sedí, se dostanou do jiné situace, kdy přímo na služebně policie zpracovávají ten konkrétní případ. Po telefonu teď zdravím policejního prezidenta Tomáše Tuhého. Dobrý den. Hezký den. Policii schází po celé republice dohromady skoro 1400 policistů. Jak zásadní je to aktuálně problém pro její kvalitní fungování? Tak já bych možná začal tím, že policie je v programu rozvoje. To znamená, že když se podíváme do roce 2012-13, ta policie byla na nějakém stavu téměř 38 000 policistů. V současné době ten program pro policii znamená nabírat ve větší míře, to znamená akcelerovaně, a každý rok oproti stávajícímu stavu bychom měli dobírat více než 1000 lidí. Tím se samozřejmě způsobuje ten podstav, který dnes máme. Nevnímáme to jako zásadní problém, protože současná obsazenost policie je 96% a to je nejlepší obsazenost ze všech bezpečnostních sborů. Ale samozřejmě nás to motivuje k tomu, abychom kvalitňovali ten výběr, abychom samozřejmě ve větší míře uslovovali uchazeče o práci u policie České republiky. Každopádně jsou i přesto oddělení, kde máte nedostatek lidí tak veliký, že už přistupujete k nějakým provizorním řešením? Tak provizorní řešení to přímo nejsou. Opatření, která přijímáme, tak se týkají zejména útvarů pořádkové policie, dopravní policie nebo také cizinecké policie, a to konkrétně v krajských ředitelstvích, jako je Středočeský kraj, hlavní město Praha, ale také útvar na ochranu prezidenta, kde v současné době je nastavován program pro zvýšený dohled na ochranu Pražského hradu. Náboru policistů má pomoci také to, že se k vám můžou hlásit i lidé bez maturity. Je jedno odkud, respektive z jakého oboru má dotyčný výuční list? Tak v první řadě tento institut policie bude využívat velmi minimálně. Policisté, kteří nemají maturitu, mohou být zařazeni ve služebním poměru na vybrané konkrétní činnosti. V případě, že to jsou činnosti, se kterými se běžný občan při policejních aktivitách nesetká, jsou to činnosti, jako je například ostraha uprchlických zařízení nebo ostraha objektů, které jsou střeženy v rámci policie, ale ne v těch speciálních útvarech. Tito lidé nepotřebují mít nějaký speciální výuční list, oni budou stejně jako všichni ostatní procházet základní odbornou přípravou, což znamená vlastně policejním vzděláváním, kde získají tu přímou kvalifikaci pro práci v policii České republiky. A pokud už člověka bez maturity přijmete, umožníte mu studium při práci například upravením směn, aby si mohl maturitu dodělat, aby si vzdělání doplnil? Tak pokud by takovýto člověk byl do služebního poměru přijat a projevil zájem o to dodělat si takovéto vzdělání, tak samozřejmě vědní funkcionář personální pravomocí rozhoduje o tom, aby ta možnost byla a umožníme mu samozřejmě studium. Ale to říkám, tyto činnosti nebo obecně v tuto chvíli, tak jak jsem informován z jednotlivých krajských policejních ředitelství, tak touto cestou policie zatím nejde. Pokud přijímáme někoho bez maturity, tak nevím, zda je to jenom. A kdybyste měl porovnat výstupy z náboru, jaké výsledky z psychotestu prokazují uchazeči o místo u policie? Poznáte z nich hned, zda je skládal člověk s maturitou, anebo bez ní? Tak my v ten daný moment nerozlišujeme, jestli se jde o uchazeče s maturitou nebo bez maturity. Ty psychotesty pro výběr policie České republiky jsou zaměřeny nejenom na inteligenční oblast, ale také na oblast zvládání vlastně té práce samotné, a psychologové, tak jak jsem byl informován, vždy individuálně ke každému přistupují a pro nás je zásadní, jestli plní tyto podmínky, a už je úplně jedno, jestli jsou v té škále nahoře maturanti nebo nematuranti. Zásadní je, aby tyto psychotesty zvládli, což samozřejmě v policii je velký problém, protože když se podívám na současné výsledky, tak jeden z 10 uchazečů o práci u policie prochází přes psychologická vyšetření. Pane prezidente, děkuji vám za informace a přeji vám pěkný den. Naschledanou. Děkuji a přeji také hezký den.
Vedle státních policistů chybějí také městští strážníci. Nejvíce jich schází v Praze. Hlavní město potřebuje 290 nových strážníků. V Ostravě můžou nabídnout místo 49 městským policistům, v Brně 45, v Plzni 20 a v Karlových Varech 15. 10 a více strážníků hledají také Pardubice, České Budějovice a Liberec. Nedostatkem strážníků dlouhodobě trpí právě i městská policie v Pardubicích. Čím to je a také jaké je možné řešení, už říká kolegyně Lucie Chytilová. Do ideálního stavu chybí zhruba 14 strážníků a nejde jen o to, že by byl nedostatečný zájem o tuto profesi, ale také o to, že tito uchazeči mají velmi často potíže se splněním přijímacího řízení. Největší problémy jim dělají psychotesty a ku podivu lépe než muži se s nimi vyrovnávají ženy. A to je také právě důvod, proč právě ženy v posledních letech hojně posilují řady městské policie. Podle ředitele Rostislava Hýbla by pomohlo plošné navýšení tabulkových platů zaměstnancům ve státních službách, tak aby městští strážníci měli podobné sociální výhody, plat a také zabezpečení, jako například hasiči, vojáci nebo státní policisté. Od ledna mají možnost pracovat u městské policie už také lidé, kteří dosáhli čerstvě plnoletosti, tedy věku 18 let. Do letoška byla tato hranice o 3 roky vyšší. Strážníky mladší 21 let ale čekají určitá omezení. Nemůžou mít například u sebe služební zbraň. Od nás je to pro tuto chvíli všechno. Příjemný den a na viděnou.